Tak díky všem. Tak odezírej. Zapni ty zumky. Tak díky všem, kteří se zúčastnili soutěže sautování. Tady předváděli takovou pěknou tákovinku pro pobálení všech ostatních. A než přistoupíme k vyhlášení výsledku, tak musím poděkovat sponzorům vlastně této soutěže. Určitě jste si všimli, že jste dostávali něco podobného při provedení. Vlastně cenu do této soutěže věnovali organizátoři Trpasliponu, což je taková tradiční akce pro fanoušky zlínského modu, zvláště Červeného trpaslíka. Věnovali takovou krásnou cenu, takové kulej Červeného trpaslíka, šála a ještě vzadu moje krásná hosterská donese ukázku trička. Takové pěkný tričko. Aha. To je cena pro prvního. Ta velikost limituje vítěze. Máme tam i větší. Takže začneme s vyhlašováním. Takže na 3. místě se umístil velký fanoušek Červeného trpaslíka Ještý Sokolov. Takže to bylo 3. místo. Na druhém místě se umístil Junior 86. Čau a první místo celkem drtivě vyhrál Babíček. Ano, tak. To je XL-ko. A ti radši ti to není, vydešni. Tak víc, to je vlastně a zítra si střídavě. Nesmíš to brát. A nestřídavě. A teďka teda přistoupíme k losování pár drobností. To jsou tužky, propisky a otvíráky. Tak poprosím krásnou hostesku, aby přišla losovat. Tak už. Už máš ty klíčky? Kolik kilo dáte? 5 korun. 10. Tak 15. 20. Paulo? Je tady Paulo. Nahoď ho. Cena propadá. KBCZ? Nemůžete mít nějaký věky, který se dají myslet? Třeba s nějakýma samohláskama? To my nejsme. No, ještě ne. To bylo